další gamesku. Teď úplně nemůžu svát, jo. Kolik je hodin? 21:16. A video vychází 22. listopadu. Což, jakoby, no. A můžeme pak dát only up, ne? Lidi, mám celý Battle Pass, jo, jako. Já mám všechny Battle Passy, no, to je jasný, tu. Ach jo. Hej Honzo, hej kámo. Honzo, nepoj, já už jsem to hrál, jo, jakoby, nebo jsem koukal, nebo jsem to viděl od jednoho youtubera, hádej, kdo to byl. Jasně, ty vole. Jak dobrý, kdo se tam smál? Hej, musíme dát příště, počkej. Hej Honzo, máš v tom, počkej. Hej Honzo, máš Marka ve tom, jak se jmenuje, ve víš čem? Měl by si mít toho Marka, jakoby kámoše. Víš, koho myslím? Jako ve WhatsAppu ho máš, ale nemáš ho na Messengeru, ne? Já se ho přidám na Messenger. No, my točíme. Víš, jako. Ty jsi umřel. Jo, tak to jsi dobrý, Honzo. Zaplískejte lidi Honzovi. Jestli se, hej kámo, hej, teď se na to kouká nějaký táta a říká si, no na to nebudeš koukat. Že jo? Úplně to říkal, úplně už vidím, jak to říkal, ty vole. Hej, dobrý, kámo. Mně spadne všecko na hlavu. A kámo, to je docela XP mapa. Hej, já už jsem docela daleko. Hej, kámo, víš, kde já jsem? Kdybys věděl. To bys chtěl vidět, kámo, kde jsem. Vidíš, jak jsem dobrý? Jejda. Pum. Kámo, pojď? Tak pojď, vole. Auto easy. Mám. Kámo. Do prčec. No kámo, tak ty, kámo. Můžeš mi říct, kde jsi? Kudy jsi šel? Kde jsi a kudy jsi šel? Jo, kámo, mě zrovna kdyby jsem vylez od trošku dřív, tak by spadne na hlavu, hádej co? Do hajzlu. Hej Honzo, jak to, že ty můžeš stavět, vole? Hej, co děláš? Hej, dobrý kámo, Honza má podvádění. Hej lidi, Honza má podvádění. Jasně podvádění, vole. Nemůžeš se stavět, ty jsi umřel. Ty vole. Hej, kámo, že jsem si nevybral nikoho jinýho na tu hru, ty vole. Ale nikoho jinýho nemám. Všichni spí, co? Se chystají do školy, když zítra není škola. Jo, lidi, budu mluvit trošku divně, protože jsem nemocnej, že jo? Jejda. Ty vole. Honzo, viděl jsi ten zákrok, co jsem udělal? Viděl jsi ho? Jo, viděl. Úplně. Já mám 2 hápka. Tak, kámo. Easy, kámo, tak to je easy. Tak to není easy, no. Jestli umřu, tak to není easy. A teď by mi spadla, vole, na hlavu auto, ne? Do prdela. Do prdela. Do prdela. Hej, já jsem to asi zakřik, co?
Já si koupím splashe. Já jsem si koupil splashe, Honzo. Takže si můžu dát víc hápek. Tak, mám 70 hápek. Ty jsi umřel? Ty jsi takhle umřel, jo. Ty jsi dobrý. Ty jsi úplně dobrý, jak jsi umřel. Ty vole, já tě miluju. Já tě miluju úplně, jak jsi umřel. No dobrý, GG, Alkana. GG, Alkana. No, na hlavu spadl autobus. Hej, Honzo, mě na hlavu spadl autobus, jako ze zhora. Mám další splashe, Honzo. Já jsem si koupil zase splashe. Yes, ne. Já se musím zapít toto. Sraný lodi. Pojď, zabij mě. Hup. Ne. A mě to je zabije. Pojď. Autobus, spadni mi na hlavu. Yes. Boom. Yeah. Jo, kámo, ten autobus mě zajel. Když jdeš do školy, ne, vole, že? Kráčíš si do školy, ale vole, kámo, ale ona ti to, ale zajede tě autobus, že jo? Hej, mám 80, jo. Já jsem řekl, že mám 80 hápek a mě přejela loď. A zase ty vole. A je vděplý. A dobrý, proč všichni jdou do mě, vole? Kámo, tak to si musíš pak pustit to video. Co ti hodím. To ti pošlu to video. To ti šibe. Já, tak to ti šibe. Tak to ti šibe velká, no. Lidi, já to tady i upravím, jo. Když tady kámo, jestli mi spadne loď na hlavu, tak to je. A mě spadla hlava. Ej, dobrý, já řeknu. Prosím, až mi spadne loď na hlavu, ale mě spadne autobus na hlavu, ty vole. Hej Honzo, jsi mě donutil k tomu hradu. Počkej, až se uvidíme v reálu, vole. Počkej. Ty si počkej, až se uvidíme v reálu. Hej Honzo, počkej si, až tě uvidím v reálu, ty počkej. Ty si počkej, kámo. Na jednu lekci. Co jsi teď udělal, vole. Počkej, jo. Hop, kámo, já jsem nejlepší v té hře. Yes, no, kámo, easy. Jsem nejlepší v té hře. Ještě mě, Honzo, já jsem tak daleko a ještě mě nezajala ani loď. A teď mi easy, kámo. Ještě, mě ještě ani jeden neubral hápko. A teď mi spadne autobus na hlavu, ne? Jo, vole, spadnou mi na hlavu. Hej, Honzo, Honzo? Já jsem lepší, máš tu korunku, já mám korunku. Ne. Wow, kámo, já mám ještě štěstí. Ještě mě nehytlo ani auto. Věříš mi nebo nevěříš? Ne? Jo, tak mi nevěř. Tak jak můžu umřít, vole? Jak bych mohl, tak to už bych asi umřel, kdyby mě jo. Tak to už jsem zakřikl, Honzo, jo? Dobrý, kámo. A mě spadne, vole, autobus na hlavu. To je jašky, ty vole. Kámo, všichni mě mají rádi, ale vole, autobus mě nemá rád. No, tak mě má rád. Hej, Honzo, já mám zlatou já jsem měl předtím červenou, jakoby korunku, a teď mám zlatou. Ty taky, jo? To ti nevěřím ani slovo, mi to ukáž na kameře. Hej, kámo, já ti něco pošlu pak na WhatsApp, jo, ale to nesmí vidět fanoušek, jo. A já umřu,
vole, protože na mě zabili, já mám furt taky korunku, kámo. Yes, kámo, já mám 3 splashe, Do hajzlu. Víš, co jsem chtěl říct, ty víš úplně. No to ty víš, kámo. Ty úplně víš, kámo. Ne, já jsem měl 70. Kámo, jsem play král, vole. Už vím, proč mám tu Já řeknu, už vím, proč mám tu korunku, ani to nedořeknu, ale už mě zajede auto. Už točíme 10 minut, kámo. Některý videa vychází o 1 den díl a některý o týden díl. Když na to nezapomenu teda, co? Jejda. Hej, kámo! Já se bavím s divákama, ty se vůbec s nima nebavíš. A vole, auto hraju, chápeš? Ty se s nima ani nebavíš. Bav se s nima taky. Já ti říkám, bav se s nima. Hej Honzo, kde jsi? Jako ty jsi tam dole. Já už jsem u toho zlatýho. Jak je zlatý to? Víš kam, co myslím? No koukni se dopředu, kde až jsem. Co to je za kartu? To je RTX karta, ne? Dobrý, Honza tady nedělá vtipky, ty vole. Hej, že to není vtipný, jak tady Honza nedělá vtipy. Protože jak jsi nejlepší na vtipách. Hej, Honza, chceš říct jeden vtip? Víš, co uděláš, když ti spadne autobus na hlavu? Víš, co uděláš, když ti spadne autobus na hlavu? No nic, protože jsi zalehlej. To je dobrý vtip, ne? Doufám. No. Je, kámo. Doslova to je vtip. Tak mi řekni nějaký vtip, ne? Pojď ty chytráku. Pojď ty chytrej, že říkáš, že neumím vtipy, tak dělej, říkej, ne? Hej, víš, jak se říká muži v koupelně s mýdlem? Muž s mýdlem. Hej, já si musím koupit 50 milionů spešu, ne? Ty vole, abych přežil. Hej, já si můžu koupit i rybičku. Ne, já jsem exot. Já jsem si omylem koupil keřík. Já mám 3 rybičky a keřík. Takže když mi něco spadne na hlavu, tak se mi nic nestane, jenom zmizí ten keřík. Kámo, na to nemáš peníze, co? Mám. Jo. Honzo, hej Honzo, nemůžeš se schovávat, ani jeden se nemůže schovávat za ty hradby, jenom když bude mít třeba 12 hápek. Hej kámo, jestli se dostanu do žlutýho bez hitu, tak jsem největší. Hej, můžeme se schovávat za zdi, ok? Kolik máš level? No prčit. Hej lidi, jako rozlučte se, já už se tady v životě neobjevím na YouTube asi. Tak bye lidi. Kámo, já jsem freestylista. Víš proč? No prčit. Víš, co jsem chtěl říct, ne? Já mám 4 hápka. To jsi dobrý. Já mám 12 hápek. Hej Honzo, víš, jak se říká cápek, když tě pronásleduje? Šlápek. Jakože našlapuje. Že našlapuje, ne?
Hej, můj brácha není ani ještě doma. Lidi, jestli nevíte, tak kdo je můj brácha, tak je můj, jakoby mi točil videa, když jakoby jsem na starém telefonu, jakoby na starém kanále Lukáš Mezera JR. Děkuju, že tam dáváte odběry, mám tam 16 odběratelů. Takže mám víc odběratelů než Martin. Jestli nevíte, kdo to zase je, tak si zjistíte. Jo, já miluju loď. Ona mě jakoby zabila, ale ona mě spíš dala dopředu, než zabila. Jo, kámo, já už musím být trošku ticho. Jo, ale slyšíš mě teď? Já moc nebudu mluvit, já se budu soustředit, jo? Já on zase budu soustředit, ok? Halo? Tak na mě nemluv teď. Já na tebe pak promluvím. Já zase budu šeptat pro sebe, jo? Tak možná mě uslyšíš. Hej, dobrý, kámo, miluju lodě. Kámo, víš, proč jsem u tebe teď? No, protože mě boostla zase loď. Jsem rybičku. Hej, Honzo, ty nemáš rybičku, co? Viděl jsi ten balvan? Viděl jsi ten balvan? Hej, Honzo? Já jsem nejlepší v téhle hře. Hej, neříkej, že ty jsi na začátku. Ty jsi na začátku. Nechke. Hej, Honzo, ty jsi na začátku? Já jsem až u toho zelenýho. Hej, a tady padají už klády. Jakoby dřevo. A mám zelenou korunku. Já. To jsem zakřik trošku. Hej, Honzo, já jsem trošku zakřik něco. Trošku jsem to zakřik. Já. Hej, koupím si 2krát tohle. Dokonce 3krát. Ne, 3krát nemůžu. Hej, Honzo, víš, co jsem si koupil? Já jsem si koupil... Hej, Honzo, umře to ne... Hej, Honzo, lívu vám? Jdem hrát 1v1. Hej, jdem ukázat... Hej, Honzo, budeš furt na mě chodit s gleplárem. Můžeš healy, nebo nemůžeš healy, ale... A ukážeme lidem, jak jsem dobrý, ok? A nebo kdo chce 2v2 jsem, jakoby. Chceš 2v2? Jo. Hej, Honzo. Můj starý telefon je dead. Víš proč? Jakoby ona se za chvilku sloupne to sklíčko. Já jsem dostal křeč do zápasy, kámo. Hej, Honzo, pojď hrát 1v1. Tak to líbí. Nebo půjdeme 2v2 a pak půjdeme 1v1. Ale nebudeme hrát 1v1.
Hej, ty jsi úplně darmožrout. Hej, Honzo, ty jsi úplně darmožrout. Nevím, jak se to říká, lidi. Hej, Honzo, umíš po slovensky? Jo, tak jak se řekne nebo? Můžu ti něco říct slovensky? Mám mluvit slovensky? Já si něco řeknu slovensky. No tak říkej. Dneska chci mět. To není slovensky, musíš takhle. Jdem hrát Blitz Royale nebo Reload. Alebo i 2v2. Jo. Brácho. Myslím, že natáčíme, ne? Kámo, víš, jak dlouho natáčíme? Hej, kámo. Hej, dáme 2v2, pak vypínáme YouTube. Kámo, jdem 2v2, my dva proti týpkům dvou ok. Dám public. Tak dej rady. Hej, Honzo. Hej, dáme 10 z 10, vyhrajeme 10. Dáme 10 kilů, takže vyhrajeme. Dej rady. Dáme 10 kilů, takže vyhrajeme. A hádej co. Pak vypínáme video a jdem hrát. Já se dám Alkanovo skin. Jo, to není. Tohle. Good luck. Já jsem udělal tetování, lidi. Hej, kámo. My už natáčíme 22 minut. Nebo počkej, já ti něco napíšu. Hej, já ti něco napíšu, jo? Ale nesmí... Já ti něco napíšu, jo? Hej, já ti něco napíšu, jo? Haló. Hej, Honzo, něco jsem ti napsal. Tak Honzo, přečti si to. Hej, Honzo, přečti si to. Hej, dělej, Honzo, pojď sem. Vidíš mě? Haló? Haló, slyšíš mě? Haló? Haló? Honzo? Haló?
Halo? Já jsem dal solo, klač, easy. To nehraju naplno. Solo klač, kámo. Protože Honza nehraje. Halo? Halo? Honzo? Jo, pojď hrát, kámo. Už hrajeme jak dávno. Já jsem je rozdrtil. 2v1 jsem jim dal. Hezky ty. Kámo, teď je úplně rozdrtíme, že jo? Děj, pojď ke mně. Tak, dám jim. Oni nám pošlou raketomet. Raketu nám sem jdou. Nok? Dead. Kámo, lidi si musí říkat, že no tak to, jestli jsem se je nepřidal, tak jsem byl gay. Si úplně říkají, oni tě zabili. Honzo, dáme zítra ráno. Týpek měl rybičku. Halo? Dobrý. Hraj? No. Dead? Pojď. Easy. Easy, kámo. Easy, co je? Co je, brácho? Kouká, já ho zapiju. Pojď sem. No, to jsi miminko, hodný miminko. Já jsem mimi, ty vole. Já jsem strašný, ty vole. Dead? A on co toho týpka jdu zabít. Ne. Já mu to nezabiju. Kdybych chtěl, ty vole. No, kámo, nedám. No! Easy. Dám tady lůz. Pojď, ne? Pojď. Nok, co? Chudák ten, co do mě šel. Ty vole. Tak, zabiju jeho teammatea, vezmu si. Tak. Mám rakety. Pojď, ne? Pojď, brácho. Jo. Ty už jsi dead? Jo? Nevadí, já ho nezabiju. Jo, Honzo, my jsme... Hraj! Já se divím, proč umíráš. Spamer. Hej, Honzo? Až tě nezabijou hlavně. Já ti řeknu, hlavně až tě nezabijou a tebe zabijou. Ty vole. Jsou úplně špíňaci. Já je nezabiju. Neklačnu. Halo? No, jako hraj, kámo. Mám to klačnout, jo? Říkáš, že to mám klačnout?
Kámo, víš, že oni vyhrávají 8-5. Skoky tady dávám. Bum, šup. Mu tady jednu narvu. Týpek mě nedá. Ne, dá mě. Já už jsem to hrál, no. Já už jsem hrál proti větším náťákům, ale jsou tu geo. Hej Honzo, víš, že tohle může stát osudový život. Koukej, hraj, aspoň trošku uhraj. Jsme prohráli proti čáře. Hej Honzo, pojď aspoň do toho kruhu, jdi. Aspoň do toho kruhu. Pojď do toho kruhu. Počkej. A oni to líbujou furt. Ještě tenhle tam musí jít. Hej Honzo, poslední kolo a vypínám video. Už mám ještě jedno video, no. Ještě na to, poslední tohle video. Honzo, pojď do modrýho. Běž, dělej. Yes, Honzo, yes. Ne, poučí, kámo, ne. Je tady spás, vypadá úplně jako kot. Nebudu brát. Vezmu si. Boj. Hej, Honzo, vem si zbraně. Joj, kámo, no tak budeš mít náhodný. Máš 1 sekundu, no. Tak nic. Honzo, já jsem ti pomohl docela. Kámo, mi dá přezeď. Hej lidi, jestli budete vidět nějaký tyhle týpky, co vám dají takhle přezeď, tak i hned zabijte. Jako dávejte mu report. Taky jakoby reportujte, jo? Děkuju. Já nevím, jak se to jíze kláč, kámo. Honzo? Já jsem dal kláč 1v1. Jsem dal kláč. No, Honzo, tak to je to jenom na tobě. Hej, už budeš rád? Jdu do nás. Dobrý, kámo, hraj teda. Tak hraj, když máš hrát, když už. Ty kráso. Kámo, to nedáme. Takhle prohrám 10-1, ty vole. No, ale já to budu klačovat, takže žádný 10-1. To vám jakoby kakám, jako. No, sedu. No, tak to nedám. Hej, Honzo,
Hej Honzo, lívni to. Nebo ne, ještě to nelívuj. Nech se ho nabitej s tím. Já to lívuju, kámo. Mě to nezajímá. Serou mě ty týpsy. Hej Honzo, lívneš to? Počkáš chvilku, já se jdu vyčurat. Lidi, tak tohle by bylo pro dnešek všechno a čau.